Dobrý týždeň, sa môže pripraviť Alžbeta Vyštajnová a Dom Moonlight, Kiko Bešte, Justína Ducká, Lucia Malmerová, Sára Vingráková. Štěpánová a Sandy předvedly poměrně vyhovujícím tempu. Parkour bez chyb. Na překážkách výsledná známka 6,7. Jezdkyně předvedla poměrně dlouhé nájezdy. Často křižovala. Křižování neopravila. Byla pasivní na skoku. No. No. Tak to. No, radí.